Tak se šipat. Ty jsi tam, promiň, já jsem si spletla jméno. Tak, hele, musíme, když pečeme, tak si musíme trošku namoučit stůl. Jenom takhle trošičku, zpozávat na ručičky. Ono trošku z toho bude nepořádek, ale my si to po sobě pak uklidíme. Tak, takhle si to trošičku posypeme. Lucinka si sedne. A když máme takhle ten stůl namoučený, tak si přineseme těsto. Přineseme těsto pro Sašenku. Přineseme tady pro Kristiánka. Tak, výborně ještě. Taky dostaneš. Tak, teď jdem takhle. Trošku pomalinku. Vem takhle do špestičky. Tak, naše děti se seznamují s prvními kroky vaření a začínáme se štrůdlem, až budeme mít vánoční besídku. Tak to už uděláme pořádný štrůdlíky. Pěkně to takhle můžete umáčknout. Takhle. Děti si jablíčka pomáhali ráno okrajovat, strouhat. Tak, pod takhle si to připlácí. Tak nám dej. Nám jdem. Lucinka, možná vidí štrůdlík poprvé v životě. To jo, tak děti, a máte rádi štrůdliček? Děláte s maminkama doma někdy? Tady to si stopy, jablíčka. Pojď, zabalíme to. Tak. Já to já. A teď tady chytni. Cukřík jste tam dali. To bude mňam, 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 mňam. Tak. Když dostane domů, to je svůj. A pokračujeme v naší výrobě štrůdlíku. Děti si pěkně vajíčkem potírají jejich šištičky. A už se těšíme, jak to tady bude za chvíli vonět. Šikula. Šikula, ano. A už mi to dáte semka. Prima, ještě ukáž, jak to umíš na tím. A tady máme výsledek dětí před vstupem do trouby. Děkujeme za pozornost a loučí se s váma dětská skupina Hradec Králové Žirafka.